Hunger Games, balada o ptácích a hadech, vešla do kin a dneska si popovídáme o tom, jak se minimálně na dlouhou dobu poslední film ze světa panemu povedl. Abych parafrázoval podivně umístěný turniket pro soutěžící, který ale zdraví diváky, užijte si show! Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Adirus a balada o ptácích a hadech je adaptací prequelu k Hunger Games a má nám ukázat, jak se z Coriolana Snowa stal prezident Snow. Jedná se tedy o vzestup záporáka a dneska si tu povíme, jak se jim to povedlo. Vlastně, posledně jsme tu mluvili o Wonkovi a já bych byl vlastně hodně rád, kdyby takhle vypadal i Wonkův origin příběh, i když vím, že se to nestane. Úplně bez spoilerů ale můžu říct, že balada o ptácích a hadech je opravdu hodně povedená a jestli si nechcete nechat spojnout vůbec nic, tak na to rozhodně běžte, stojí to za to. Dokonce to stojí i za ty 2 hodiny a 38 minut filmu, co to trvá, ale k tomu až později. Nacházíme se v období prvního výročí 10. hladových her a Coriolanus Snow je nadějný student z kdysi významné rodiny, která je dnes ale kompletně švorc a stěží předstírá, že jim ještě něco zbylo. Velkou šanci vidí v Plintově stipendiu, kvůli kterému se ale musí stát úspěšným mentorem vybrané splátkyně hladových her. Film je členěn do 3 kapitol, Film je členěn do 3 částí a když jsem viděl na začátku to kapitola 1, tak jsem se lekl, že to zas udělali, že zas rozhodli se adaptovat nějaký díl na víc filmů, ale nebojte se. Členění je tam jen kvůli přehledu a ucelenosti, aby byly významné části Snowova života odděleny. V první kapitole tedy sledujeme jeho počínání coby mentora Hunger Games. Musím říct, že velice oceňuji surovost her, násilí je tam často dost neskrývané, není to žádný gore, ale film většinou neskrývá údery vzhledem k tomu, že samotné hry nebyly zdaleka hlavní náplní filmu, bylo vlastně i cool, že děti odpadávaly hodně rychle. Jednoduše násilí a krutost dětských soubojů byla podle mě hodně dobře vystihnuta a vyobrazena. Ústředním bodem byl ale Coriolanus Snow, u kterého jsme sledovali proměnu jeho vztahu s Lucy Gray, splátkyní 12. kraje, kterou dostal na starost mentorovat, ale stejně tak jeho studijní a rodinné problémy. Fungovalo to dobře i díky tomu, že Snow je dost propracovaná a nečernobílá postava. Skutečně bylo zajímavé sledovat chování někoho, kdo se nepohybuje na jednoduchý čáře mezi dobrem a zlem. Přestože na první pohled z začátku filmu působí jako nevinný chlapec plný ideálu, který chce zlepšit svět v rámci svých možností, při zamyšlení vám dojde, že to tak vlastně není a film to dává šikovně najevo. Nesledujeme vlastně příběh o tom, jak se z anděla stal démon, ale místo toho sledujeme to, jak se určité negativní, oportunistické a sebezáchovné aspekty Snowova charakteru prohlubují, ale vždycky tam byly. Vizuální zpracování je něco, co se povedlo fakt extrémně. Na ten film se prostě krásně kouká. Vizuální složka 130 milionového rozpočtu byla skutečně dobře utracena. Kapitol svou šedou pochmurností perfektně vystihuje atmosféru toho místa, ale taky všechna další místa od školy po arénu. Prostě fakt vizuální. Super. V případě, že ten příběh neznáte, už jen řeknu, že zbytek filmu se neodehrává ani tak kolem Hunger Games, ale kolem událostí Snowova života, které na to navazují. Musím říct, že ten formát by dost možná výrazně víc seděl na seriál. Témat dílčích příběhů a rozvoju jednotlivých postav tam bylo tolik, že nakonec ani ta impozantní stopáž vlastně nestačila. Především vývoje charakteru jednotlivých postav bylo něco, co bylo podle mě velice dobře zpracováno. Bylo znát, že hlavní postavy jsou napsány ještě více do hloubky, než se promítne do filmu, což ale zase v některých scénách působil malečko nesourodě. Toho obsahu tam skutečně bylo na jeden film možná až moc a nakonec bych se ani nezlobil, kdyby to bylo rozděleno buď na víc filmů, nebo fakt ideálně na ten seriál. Každopádně cíl filmu je hlavní, ukázat dopad těžkých rozhodnutí v neférovém světě na nedokonalého člověka. Především charaktery protagonistů Snowa, jeho spolužáků, děkana nebo doktorky Gol, podle mě skvěle ukazují různé způsoby, jak se s takovým životem lidé vyrovnali nebo nevyrovnali. Tahle stránka filmu byla překvapivě super. V duchu téhle franšízy je tu méně oddechových momentů, pokud vůbec nějaké. Balada o ptácích a hadech skutečně nejede emocionální horskou dráhu ve stylu řady moderních blockbusterů, kde se střídá napětí a smích.
co bylo skutečně hodně dobrým komickým prvkem, byl moderátor a amatérský kouzelník Lucky, který si víceméně každou scénu ukradl pro sebe a upřímně měl dost legrační hlášky. Jinak je ovšem nálada filmu hodně vážná. Dobrý byl i příběh samotný, který nebyl zdaleka lineární, respektive dost často se stalo něco, co jste nečekali, nicméně nestihlo se všechno. Ačkoliv máme sledovat vzestup Coriolana Snowa, víceméně ho sledujeme jen do určitého bodu, ze kterého není návratu. Nicméně je před ním obrovská cesta, aby se stal tím, kým je v Hunger Games. Jsou tam další osudy vedlejších postav, které by stálo za to více rozpracovat. To mě vede k tomu, že by mohl být v plánu nějaký další díl, nicméně momentálně se skutečně neplánuje žádná další knížka a nikdo ani nechce točit film bez knižní předlohy. Celkově jsem se rozhodl, že na Aldimetru hodím velmi solidních 8 z 10. Balada o ptácích a hadech dělá skutečně všechno velice povedeně, emocionální momenty jsou dost silné a hlavně postavy jsou pořádně propracované. To je ovšem do velké míry i můj největší problém, protože jsem strhával body. Ve filmu se toho prostě děje hodně a myslím, že dílčí příběhy pak nedostávají tolik pozornosti, kolik by si zasloužili. Každopádně, co si o to myslíte vy? Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sudo Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit i finančně skrze členství na kanále, jako třeba Ondřej Novák na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěj Relich, Kapsaran 42, Olaf Katten a Totally Random Human, kteří nás podporí čtvrtou úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Všem jim patří velký dík za to, že pomáhají udržet tenhle kanál v chodu. Odkazy na všechno možné a nemožné jsou v popisku, tak se zatím mějte a čau.